Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Spettacolo. Carro nemico danneggiato.
occhio allo spettacolo. Thank you.
Diamo inizio allo spettacolo.
fuoco.
fuoco. Di andare.